Čau lidi, vítejte u dalšího Vem Machova videa. V tomto videu si ukážeme opět přípravu vozu BMW na závodní okruh. Jako vždy začneme výměnou oleje. Výměna oleje bude probíhat i s dekarbonizací a dekarbonizace musí probíhat na zahřátém motoru a zahřátém oleji. Takže si ho pořádně prohřejeme. Myslím si, že máme dostatečně zahřáto. K dekarbonizaci použijeme tento prémiový produkt, který zabraňuje zadření motoru a podobně. Tak, aplikujeme. Můžeš zavřít a jdeme to nakopnout. Za 20 minut se uvidíme. A teďka uvidíme, co nám z toho vyteče za dobrotu. Spolu s aditivem, jak to vyházelo všechen ten karbon. Ale jo. Dobrý. A klasická černota. Se tím nevidím nic. Nic hrozně. Jo, taky si myslím, že je dobrý ještě. Mám tady ještě dva filtry, nebo jako jenom dva filtry. Tak myslíš, že bude lepší třeba vyměnit, teďka tam nasadit jeden a ujet tím třeba ještě 100 km, že by se třeba nějaký karbon tam ještě nachytal a před závodem tam dát jiný, anebo to neřešit a dát tam rovnou. Jo, dát tam rovnou nějaký pěkný. Jo, tak dobře, asi jako možno. Počkej, já mám na to právě tady tuto. Tak až to nevypadne. Průkavičku, tak dobrý. A je to příjemně teplé. Půjdu to, jo, půjdu to někde ekologicky zlikvidovat. Musím říct, že to tam, nevím, jestli to půjde vidět takhle na tom videu, ale že to tam je jako nějaký bordílek nachytalo, takže ta dekarbonizace asi jako něco dekarbonizuje. Ještě další věc, co jsme možná mohli udělat, když máme ty dva filtry, tak ten filtřík vyměnit ještě předtím, než jsme tam dali tu dekarbonizační sadičku. Nebo ho minimálně zkontrolovat. Nebo ho minimálně zkontrolovat, no. Jestli to tam bylo před, anebo až po. Jelikož nám tam zůstalo docela dost bordelu i v tom filtru, nebo v tom domečku toho filtru samotného. A navíc je tam ten olej s tím, s tou věcí, tak to odsajeme. A budeš to dělat hubou. No výborně. Jaká příchuť? I v tom domečku toho olejového filtru se nějaký ten karbon objevil, no. Takže si teda vlastně říkáme, že tam hodíme teďka na nějakých třeba 100 km, ještě jako jeden filtr, ať prostě zachytí ty nečistoty a před závodem tam dáme potom čistý. No, to je jedna věc. Další věc, jsme ještě měli takové trošku dilema, že používáme PMO olej, což je z Holandska, takový poměrně jako dosti prémiový olej. Mimochodem na MRO Auto mám tady na tyhle ty oleje 10% slevu pro vás, takže na MRO Auto, když zadáte kód slevovej PMO Vemach, tak dostanete 10% slevu na PMO oleje, ale to jsem nechtěl říct, že tady ta dekarbonizační sadička obsahuje ještě takovej přídavek do oleje, takové oil supplement, aditivum, které by ještě to mělo nějak jako, nevím jestli úplně čistit, ale tady zlepšující vlastnosti oleje. Ale zase si říkám, jestli to tam teda jako máme lejt, když už máme takhle jakoby prémiovej a dobrý olej. Jestli to třeba se tam nějak jako spolu nebude hádat, nebo nevím, no jako asi to tam dáme teda, ale napište mi svůj názor do komentářů, co si o tom myslíte. Nezapomeňte, PMO Vemach
slevový kódík, tak můžete kupovat se slevou dobrý olej, tak potom už to vyjde i jako vlastně na rozumný peníze. A my pokračujeme dále. Chvilka zábavy, člověk jenom potřebuje zahřát volej a gumy na odpis, hoši. Ještě, že máme tady Nexen z roku 2020 ve slevě. Tak to se vyplatí. Zvědavej na ty další kola. Tady tohle sto naskočilo až při 4,5 barech. Podívejte se, jak je omrzlej ten ventilek. Po tom, co jsem z toho vyfoukl ten tlak a zkusím to ještě nějak jako, ať si to třeba na ten ráfek možná líp sedne. Ale naskočilo to tam fakt až při 4,5 barech. Takže, no, nevím, kolik můžete natlačit do kola max. Už jako jsem byl docela posranej, že to nějak se posere. Tak vyvážení už tady celkem bylo ve stylu. Uvidíme, jak to bude potom. Halo, teď to bude rána, připrav se. Asi docela velká. Dobrý. Jsme tam, kolik teďka? Jo, dobrý, jenom 3,5 baru. Ty jsi chtěla ten čaj, že? Jo. Ale já mám jenom Lipton. Tak nějak dívám, že jsi dneska měla asi vydatnou snídaní, ne? Dobrý, dobrý. Ještě, že máme náhradní. Jinak bychom skončili a nemohli bychom vyrazit na most. Vás bavit svými výkony. A taky těmito výkony. A jak jsi na tom ty? Vidím, že tady už se možná finišuje. Jo, a starý desky jsou tady? Jo. Ale jo, tak starý desky možná dobrý vyměnit. Ty už jsou takový jakože vážně asi starý. I když to byly zase ty Techstar, co máme teďka. A vlastně jsme s nima jeli celý most. A pak jsem s nima ještě jezdil celý rok jakoby normálně na autě. Takže asi jo, asi něco vydržej. Doporučuju. Jak se dívám, je to takový dosti olejový, má to takový olejový vibe. I to tak jako voní, takže se toho asi úplně nebojím. A pošlu to tam. Pak tam pošlu olejček. No, já ti potom ukážu, co s tím momentákem, on je takový nemocnej. Takže má takové speciální zacházení s ním. Už tam něco přeskočilo. Další problémek. Ale ne. Při repasu BMW je ten, že nám nefunguje klíč tady, že? Momentovej. A závada je taková, že nám nefunguje tady ta jedna pacička, že? No, ale a tak pacička vypadá dobře, spíš bude asi problém v tomto? Tady ty zoubky nevypadají úplně zdravě. Jo, no, tak asi nic. Tak si koupíme novej. A jestli chceš vidět, jestli při samotném závodě vydrželo auto, vydržela posádka, tak přihlaš odběr a těš se na další díl se samotného závodu.